Tak jo, no, oni tam říkají, že jsme na lasy. Že jsme fotbalistky. Jaj, se fakt. Někdo přistál. Co nad náma? Už letí, vole, už letí. Pojď za mnou. Už tu jsou, vole. Shockwave nahoru. Jo, je to hero. Mám high ground, zkus se dostat ke mně, mám high ground. Já nemůžu, oni spravit. Skru, knock! Trefou! Nice, skru. Aha, nahoru. Já jsem dole, pod. Jsem byl já. Kamo, jeden má pičon, šerzápek, pojď. Hej, Jule. Tady, pojď. On mi dal trepku a zabil mě. Vidíš, jsem na 8, fuck. Kamá se třepu jako kokot. Kamá se strašně klepu, já na to zdechnu prostě. Kde je? Tam je. Ne, mám minus 78. Já čoukuju strašně. To není moje. Co dělá? Pěkně no. Já stejně jsem mu dal. Jsou kokot. Jenomku. GG no. Yikes. A co kdyby asi fotím normálně, voláme. Má jedno hápko. Jedno? Jo. Přebylo klidu. A když ještě funguje, jo, furt funguje. Ne, kámo. Jdu po něj střílit nějaký bot. Z té hory. Já mám tady dva borce na baráku, ale nevím, kde jsou. Kdo se to byl? TF? Jsou si úplně dole, tam je pod zemi, víš? No však, já si jdu tady proto. Pro Stormflip? Jo, oni jsou dole, oni jsou dole. Hoď to tam krásně, yeah. No jo, dostávaj. Dostávaj aj ode mě, ty vole. Ty vole, já dostávám taky. Knocked? A kde je můj kill? Já pořád hituju to, co jabka nějakýho. Ne, to jsem já rokl, víš? Ne, jsem ho. Ne, to jsem já. Ne, ale já mám taky kill, halo. Jo? Jo. Nice, aha, easy as fuck. Okay. Ty? A on je. Jo. Lenka začala dva season, víš? Už mám sledu ty dva díly. Ach, to je chuda. Oh! Dobrý. To je chuda. Zabiješ ho? Jsi radši godík. Hej, já jsem nejlepší třeba. O, tady je to poslední unicorn. A ho zrovna najdu na jiném účtě. Nice. Nebo to bylo na tomhle? Ne. A tady někde. Tady je. Ex. On jako batku, ale střílel se do brokovnici, what the fuck? Jo, stůl. Tady u mě borc. Kámo, co dělaj? Hoku, ti to tak zmatení. Kámo, ten Bloom! Čeho? Nice. Kámo, to je, tak ne, kámo, co to je za, ne, čau. Kámo, ten Bloom, hochu. Chceš mu to? Tak se ho užij, já rozhodníš. Opšiju. Chceš pomoct?
dobrý. Kamo, on tě skoro zabil, nechápeš? Protože tam je delay na té pompě, já jsem na něho pořád nemůžu. Jo. To je fakt. Jo. Kamo, já jsem střelil a nevystřelilo to. Budu hrát to tlumený SMGčko, to je stejně lepší, když hraješ kampu. Kam tady, to je celý stěžený. Jo, tady jsou. Bowler, pokud ten tak dostane. Jak? On se pohne. No, já mám dost. To je mega tryhard. Kamu tf? Je to tryhard, jo? Takže smurf říkáš? Jako, já nevím. Musím to podkopat? Jo, já mám ready play, jako. Tak já ho double fight, já ho double fight. Já stavím vysoko. Pojď, chceš high ground, pojď víš. A už skáče dolů. Odpadl, vole. No a jo, jde si oba dva killy, vole. Nice. Jsem ve vzduchu hita, aby ten kill byl můj. Víš co? A tak když to podkopeš, ho nemusíš hitovat. Já vím, ale tak radši, kdyby se ty náhodou hitl v tom vzduchu. Je boje. To já jít. Oh shit. To může být perfektní. Já to minu. Jsem plébos. Bacha, jde ti dozad. On je dobrý. Yuki, on je dobrý. Halo, před křiktem mě ho vyžere. Kámo, tak ti dostávají tak moc třeba. Já bych rád třeba někoho našel. O, tam jsou další. A, dostal do bílých. Fotbalista má bílý. Musí pro něho. Kámo, já jsem bych říkal úplně každého, kámo. Nestřílej, ty debílku. Mám to. Nestřílej. Ne, kurde, já to chtěl vyžrat. No víš, že ho vyžrat bys úplně všechno, ne? Mám 13 kilo, kámo, teďka to bylo to všechny. Víš, že to byl boj? No však já proto jsem to rozbil, abys nemohl hantit killy, ne? Tak je, no. Kamu, jak jsem je teďka rozbil? Hej, další! Dobré, tak o tomto aimu se nebudeme bavit. To už se dal. Kam přistál? Tady u mě, ke mně. Ale ještě tady. Tady jeho kámoš je někde pode mnou. Jo, tady je. Čau, kámo. Tady můj kámo. Počkej. Tady tam se nedá dát trepa, již to je sprayer. Ne, kurňa. Mňam. Tak mi ho, když tak dík. Tak mi ho, prosím. Je na hit. Bylo calculated, ne? Hoď jak spleč. Nebo já se dám slot. Kamo, ten bug, jak to prostě nejde vzít. Tak na kokot. Mám 5 big shieldů, nice. Umysl ty. Prosím, nech mi je, kamo. To je 18 kill free. Ty kokos. To si taky kill, budu vypadat špatně. A to je jedno, ale já chci hajklovku, vole. Já chci video, vole. Ne, prosím. Já jdu jenom nahitovat takticky, jo? Ne, tak to replay si jenom. Já to budu držet, dělej. Mám to, pohra, mám to. Nice. Počkej, a ten druhý? Chci nech asi. Mi ho, prosím, je na hit, nech ho, já můžu to zabít. Díky. 18 kilo, kámo. Solo duo arény nejdou. Tady je uvě další. Jinak je launch peder. Jdu ho nahitovat. Je na hit? Jo, mrtvý. To je na hit. Máš healy ještě? To zabiju. Má 60 hápek. Má 60. Počkej, já ho zabiju. Počkej. Tam dává trap jak idiot. Počkej. Však nechoď ho, počkej. Nezabij ho, já už to jdu za tebou. Prosím, já potřebuji ještě 3 killy. Mám ho tady treplýho. Dobre, jdu tam, jo. Počkej, jsem tady. Otevři, jo. Co to nebylo přebíte, kámo?
No, ještě 4 lidi máš. Nemám, má, jo, má, mám lidi. Jo, dá jsem 12. Ještě tak počkej, odšel teďka. Bore, co mě nemá shieldy, pojď. Kde? Jo, mám ho. 20 mrtvý? HPek, 20 HPek tady, pode mnou. Mrtvý, mrtvý, všechno zabiješ, zabil. Nice. Vy mi neposlední do zabít. Oni jsou tady dva, kámo! Počkej, nezabij je. Mám jednoho treplýho. Mrtvý? Druhý je u mě treplej. Mrtvý, 25 kilo mám. Nice. 26 kilo, dá se. Kolik žen nechaných? Kolik máš kilo ty? 6. Nice.